Zveme vás na jedinečnou procházku do minulosti. Víte, že prachůstými skalami kdysi prošel císař pán? Vedejte se s námi na procházku, kterou jsme nazvali Kudy prošel císař pán. Půjdeme s průvodcem po stopách Františka I. Císař měl pracovní jednání v Jičíně a zvolil si stejně jako vy příjemnému využití volného času výlet do prachůstských skal. Nebudeme se věnovat pouze tomuto císaři. Budeme si povídat i o událostech, které se zde odehrály od Druhohor až po současnost. Seznámíte se s přírodními zajímavostmi i příběhy, které se tu odehrály. Kromě zajímavé přírody a vyprávění se můžete těšit i na vojáky starejších historických jednotek, kteří přijedou v uniformách z období, o kterých si budeme povídat. Pro letošní rok jsme pro vás připravili úplně novou trasu. Navštívíme starou kupeckou stezku a můžete se těšit i na chodbu svobody v Prachovských skalách. Co nás tedy čeká? Trasa je dlouhá přibližně 4 kilometry. Sejdeme se v sobotu 18. srpna v 17 hodin u Muzea přírody Český ráj.